Oh, that Firebird's gonna have to refuel, so he'll... Vítejte u Popelky. Tak já to video teda natočím. To si tak myslíte, že už vás na Barrandově nikdy v životě nic nepřekvapí, když v tom objevíte Pandořinu skřínku jménem pořad Popelka. Koncept pořadu je, jak už bývá na Barrandově zvykem, jednoduchý. Čtyři dámy, každý den nakupuje oblečení jedna z nich, zatímco soupeřky mezi tím šmejdí v jejím šatníku. Na konci dne se sejdou a tu, která nakupovala, společně obodují. Vykradené prostřeno, říkáte si? No... v podstatě ano, ale důvod, proč to zaujalo, není ani tolik celková bizarnost toho konceptu, jako spíš to, kdo se tam před nějakou dobou přihlásil. Markétko, otvírej vrátka. Ahoj, tak vás tady vítám, pojďte dál. Jsem Markéta Galusková, je mi 24 let, pocházím z Klatov, aktuálně žiju v Mostě. Ano, je to ta paní, co si myslíte. Bývá víry. Jedna z nejbizarnějších postav českého internetu byla na Barrandově. The perfect crossover doesn't exist. Actually, wait. She asked me, you celebrity? You look celebrity. Není tak tedy divu, že několik dalších hodin jsem strávil sledováním Popelky. A během toho jsem prakticky nedokázal zavřít pusu, neboť mě neustále napadaly další a další a další a další otázky. Ne, tahle třetí Popelka není tajný agent, ale majitelka svatebního salonu. Proč při tom představování, proboha, stojí uprostřed pole? Je, vy jste taky Popelky. No, ne, pájo, to jsou údržbáři a jdou spravit ropovod. No jistě, no. Že jsou to Popelky. A ten člověk, co to komentuje, se špatně vyspal, nebo proč je tak jízlivý? No, nemáme jít z druhé strany, aby jsme se tam dostali dovnitř. To je dobrý nápad, pájo. Možná tam bude provazový žebřík až do jejího bytu. On v podstatě celý ten pořád jenom stojí a říká: no a ty jsi úplně blbá. A ty taky. A ty máš místo mozku kapustu. A ty brokolici. A ty seš úplně nejblbější ze všech. Ha, je mi těch holek upřímně místy až líto. Tak třeba tady toho nemám v šatníku. Něco takovýho. A máte něco takovýho? O, tak jako... To by mě celkem zajímalo, jestli tohle začali dělat přirozeně, anebo je k tomu donutila produkce. Tak či tak, tímto se do zlaté síně bizarnosti k nebezpečným vztahům, sousedům, policii v akci, štikám, výměně manželek, Muser Life a bůh ví čemu všemu ještě, zapisuje i Popelka. Fane je, že kdyby ji Barrandov točil dodnes, tak by vypadala pravděpodobně už úplně jinak. Úplně vidím ten soutěžní týden, kde by soutěžil Tomio Okamura, Jaroslav Foldyna, Marta Schillerová a Jaroslav Faltýnek. A ten módní guru, co jim všechno zadává a kontroluje, by byl samozřejmě bez debat, co... Já zapomněl. Přednedávnem jsem si zařekl, že jeho jméno už na tomhle kanále neřeknu a ani se tu neobjeví jeho obličej. Těžko o něm teď ale nemluvit, když on už si na této televizní stanici přivlastnil úplně všechno. I to, co byste ještě přednedávnem řekli, že si nikdy přivlastnit nemůže. Základem většiny televizí je zpravodajství. Události, televizní noviny, velké zprávy. Objektivní, vyvážené, teda mohli bychom se v tom snažit dodat chyby, samozřejmě našli bychom, ale suma sumárum objektivní a vyvážené jsou, to bez debat. Pod slovem zprávy se totiž automaticky představíme nestranný výčet informací, co se za poslední dobu staly. Pan S si pod tím představil svoji vlastní one-man show, kde si může říkat a dělat úplně co chce. A říká tomu moje zprávy. Dobrý večer, vítám vás u mých zpráv. Určité sortě lidí se zdá, že se tady máme špatně. Jsou schopni zvolávat demonstrace, vypisovat do novin a tak. A já pro ně mám jedno takové číslo, které jim možná ukáže druhou stránku věci. České cestovní kanceláře totiž hlásí, že letos nejspíše zbourají všechny dosavadní rekordy v prodeji zájezdů. On už za to sice stihl od Rady pro rozhlasové a televizní vysílání dostat pokutu, a tak zprávy do vysílání vrátil, i když... Právě. Jde o 5 minut jednoho záběru prakticky bez střihu, kde nějaký pán přečítá zprávy, to se přečetl na internetu. Jo, a vysílají to v 11 večer. Jejich faktické zpravodajství je tak tento Firejův pořad, který vysílají někde kolem 7:30. A to mi nepřijde úplně v pořádku. Hlavně, když může mít zprávy kdejaký kecal, chci je mít taky. Zbytek tohohle videa, tak teda budou moje zprávy. Pan S si založil vlastní e-shop. A nabídka v něm je skutečně rozmanitá. Prodává převážně doplňky stravy, ale kromě toho i vitamíny, knížky, hračky, polštáře a ledničky?
A aby tý bizarnosti nebylo málo, adresa webu je shop.tv69.cz. To 69 je tam kvůli tomu, že v roce 69 se narodil. Skutečně zajímavé, to ale začne být ve chvíli, kdy se v tom začnete trošku hrabat, trošku šťourat a zjistíte, že jeho společníkem, se kterým tento e-shop provozuje, je Robert Znělý. Bývalý 10 bojař, narozen ve stejný rok jako pan S a hlavně jeden z majitelů značky Starlife SRO, která všechny tyhle doplňky stravy ve žlutých krabičkách vyrábí. Abych nějak jednoduše vysvětlil, co mi na tom smrdí. Pan Znělík vyrobí doplněk stravy a dodá je do několika e-shopů. Ty jej musí všechny prodávat za stejnou cenu, kterou když poruší, dostanou hate a pokud cenu nevrátí, tak i pokutu. A vzhledem k tomu, že se jedná v podstatě o multilevel, tak si to dodavatel vlastně může dovolit. Ale pak přišel na scénu e-shop pana S, který cenu opět nasadil nižší a všechno je v pořádku. Ale kdyby se kterýkoliv z dalších e-shopů rozhodl cenu dorovnat, opět dostane hate a pokutu. Pan S tak získává neskutečnou konkurenční výhodu, se kterou ostatní e-shopy nemůžou nic dělat. Je to legit podle zákona? Nevím, nejsem právník, pan S je, takže to má asi pošifovaný a asi to legit bude, ale morálně mi to zrovna OK nepřipadá, protože to docela razantně narušuje celý trh. By the way, mám na sobě svůj merch. Ale tak ten, tak kdybyste mě náhodou chtěli podpořit. V naší zemi už měl talk show snad každý. Leoš Mareš, Gendr se Suchánkem, Václav Kopta, bohužel. A nově je dostane i Jiří Ovčáček. Podle tiskové zprávy půjde o pořad s úsměvem. Laskavý, odlehčený. Takže jinými slovy vlastně je úplný opak Ovčáčkova Twitteru. A upřímně, já už fakt nevím, co bych k tomu měl ještě dodat. Snad jen... Pojďme se vsadit, kdo bude prvním hostem. Barandov uvede novou řadu pořadu U tebe nebo u mě, ve které moderátorka Alice Bendová navštěvuje různé celebrity a šmejdí jim barákem. Od nové řady akorát dojde k výměně na pozici moderátora. Nově ji bude moderovat... Však vy moc dobře víte, kdo. A tentokrát si bohužel nedělám srandu, tohle je smrtelně vážná informace. Víte, co natáčí youtubeři, když jim dojdou nápady? Ano, správně. Ask videa. No a panu S už tady asi nápady na nové pořady dávno došly a proto aktuálně každý den v 7 večer vysílá v podstatě takový svůj ask. Dobrý večer, šéfe. Zdraví vás český občan. Prosím vás, pane S***, vysvětlete divákům rozdílný význam mezi člověkem vlastencem a člověkem nacionalistou. S napětím očekávám období challenge, pranků a storytimeů. Víte o tom, že Barandov má už 4 stanice? Kromě hlavního Barandova je to ještě Kino Barandov, Krimi Barandov a Barandov News. A právě poslední jmenovaná stanice je asi nejzajímavější ze všech, protože má ze všech ten nejrozmanitější program. Pro skutečné fanatiky ideální volba. A nebo je to skvělý, pokud chcete spáchat sebevraždu a chybí vám dost motivace k tomu, že dotáhnout to dokonce je skvělá volba. Což byl samozřejmě vtip. Nasledujte to a nezabíjejte se pak, prosím. Hej, víte co? Já si myslím, že my už strašně dlouho děláme jednu obrovskou chybu. My si pána S všímáme a mluvíme o něm. Kdykoliv se kolem něj něco byt jen malinko šustne, mám to naprosto všude. 100krát ve svém directu na Instagramu, 50krát mě v něčem takovým označíte na Twitteru, píšete mi to do komentářů, říkáte mi to na akcích. O všech těch věcech, o kterých jsem mluvil v tomhletom videu, tak díky tomu vím už dávno. Já jsem o nich ale mluvit nechtěl a záměrně jsem je ignoroval. A to bychom teď měli udělat všichni. Přestat si ho všímat, začít ho ignorovat, protože jakoukoliv zprávou, tweetem, komentářem, statusem, čímkoliv, mu akorát zvyšujeme publicitu. A to je přesně to, o co mu jde. Kdykoliv udělá jakoukoliv sebe menší blbost, tak se o tom všude píše a všichni o tom mluví. Čehož on si je moc dobře vědomý. Tohle je moje definitivně poslední video, který o panu S točím. Nezajímá mě žádný jeho nový pořad, nezajímá mě jeho dluhová situace a jeho kandidatura na prezidenta je mi jedno už úplně. A stejně byste měli začít uvažovat i vy. Pojďme vymazat soukupa z našich životů. Čit. Já řeknu jméno.